Natrefil jsem na ženskou, která tam prostě jí tam vály kozy ve větru. Natrefil jsem na chlápka, který si tam leštil honivála, ale prostě minul jsem ten barák, do kterého jsem měl ve skutečnosti jít. Skurvený návštěvníci už zase. Obrovskou černou kládu. Ježišmarja, jak hluboko to musí být. Ať jsem se snažil, jak jsem se snažil, tak furt mi aplikovali anální sondu. Pití se a vypadá úplně majestátně, berem. Ty jsou piráti, dokonce tam máme i Ajka jako pirátskýho kapitána, no není to rozkočný. Policejní brutalita. Jak si vůbec může myslet, že já jsem fízl? Ty musí být světý, ty kráso, jak dogy. To je jeden způsob, jak získat svoji dovážku ingredience do kávy. Máme tady copánky. Jsem single, forever alone. Hovado. Já si myslím, že my budeme radši nejlepší kámoši, si mě přidá na Facebooku, než abych já náhodou někomu řekl, že ona tady kouří. No, Justin Bieber! Tak klidně tu špekatou svini zapíchneme. Ha! Rovnou do sádla, pojď. No, já jsem ale kus hovada. Asi jsem taky píča uzená, jak to tak vypadá. No nic, nevadí. Tíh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 í Ježíš je můj přítel na Facebooku! Do prdele, tak tohle je můj největší životní úspěch. A ještě se nám odemkla schopnost Rosary. Sice ho to nezabilo, ale stejně ho to v příštím kole sejme, protože mu to totálně podpálilo prdele, teď tam skáče jak manekýna. What the fuck? Co to jako do prdele je? Tady je banda poskakujících magorů na ponících. Tak tohle je ultimátní. Barbecue, mongolský barbecue. Teďko vypadám jako ten správný pornoherec, no tak to je uchvatná. Co to tam bylo, nějaký lepidlo nebo lubrikant? No tak proč by ve škole sakra byl lubrikant? Ha, tudy ne, tudy taky ne, tak dobře, tak půjdeme tady do pravý. Tohle je Kennyho nejmocnější magie. O, dem titties. Boobies. A teď vypadám jako nějaký přihřátej zrskovský mušketýr, tak tohle je ultimátní. Jak si to ten Kenny úplně totálně užívá, jak tam prostě třese těma ceckama ve větru a úplně nechci si žádnout o té moje bradavky, chlapečku, a on, jemu hořej jeho prostě zrskovský vlasy, ale jemu to úplně jedno, jakmile vidí cecky, tak chce cecky. Zvyšuje nám to pípí o 20 cm. Ten jeho topík, jak je přesně dělaný na to, abych si ho mohl hnedka úplně stáhnout dolů a ukazovat samozřejmě ty nejmocnější zbraně v tomhle vesmíru. Bezva, tak si máme usrat a dálkově posrat ten pořádný průser. To je přesně tak, to bych udělal, no, to je moje oblíbená kratochvíle. Trhat svým kámošům nebo no, svým nepřátelům chlupy z koulí a potom jít spát někomu, to je super, tak jo. Tak to potěž, prdel. Dokonce tady máme i možnost přeskočit jeho koktání, to mě totálně rozbrdává. On to zvládne, on to zvládne. On to zvládne. Tak to je paráda, no. Takže byla tady jednou pana z nějakého místa. Nemluvila moc, ale za to velmi polikala. Jo, a pozor. Nikdy ne na chlapský koule, ok? Nikdy. Princezna Kenny teďko není dostupná? Do prdele, tak v tom případě neuvidíme ty luxusní kozičky, ale tak třeba pozdějc. Je síla zrstších koulí je dokáže úplně totálně položit. Jenom si tady válí koule, aby nemusel bojovat, zasraný hovado. Jo, jasně, takže kontakt s králem elfů, no to určitě. Jde tam vojet Kennyho, jde mu vošoustat prdel, to je přesně to, co tam neudělal. Tak pojď ty děvečko, ještě jednou. Ni. Tohle je teda extrémní znásilňování, ježišmarja, ten do něj buší. Vidíte toho Kennyho, ten to dostává ze zadu tvrdě. To je takový znásilnění, ježišmarja, tohle měli scenzorovat úplně. Podívejte se na to, bože, to je bušení. Se to celý klepe na postel, jaký dává do těla. Chudá Kenny. Kenny, kam kurva jdeš? Já myslím, že dostanu aspoň pusinku, takovou tu, ze kterých potom budu zvracet ještě pár kol. Hovado. Kenny? Tamhle někdo říká, že nechce slíst dolů, protože asi nemá důvod. Kenny, dej mu jeden. A nebo bych měl spíš říct dva. Tvé bradavky jsou tak silný, že dokonce snížují útok i u Chris, tak to je teda ultimát. Tak pojď ty hovado, tyhle, ty mi tady nebudeš uspávat moji speciální kurvičku, jako je Kenny. Jimmy určitě bude nadšený z toho, že uvidí nějaký solidní cecany. To je ono, to je ono. By je chtěl podojit, no. Bohužel má smůlu. Pěkný a všechno. A co udělali oni? Vzali obrovský černý robotický dildo, provrtali mi s ním čokodíru a nechali tam tak obrovský satelit, že bych tady klidně z kosmu s ním mohl naladit internet od UPC. Já to nechci ani brát do rukou, fuj. Ale tak dobře, musíme, protože někdo je očividně schopný za tohle to zaplatit. No, no.
A když říkám v pohodě, tak jakože je připravený na to dostat přes držku tady s tou holí, která je obohacená o nějaký to bubický ochlupení. Oha, to je taková souprava, že chcete fotky něčího análu zevnitř? To rozhodně chci. To si napíšu Santovi k Vánocům. Co to je za manekýna, kurva drát? Vypadá to, že má nějaký sexy obleček, víc sexy než mají ty ostatní. To je tak, to je jak ze špatného pornofilmu, protože oni tady všichni jsou v těchto z těch policejních oblečkách, ještě k tomu dělají ty anální kontroly, mají obušky. To není hodně, to prostě to nevyvolává ani trochu dobrý dojem. To je v podstatě můj pes. Můj pes mi pořád říká, abych někoho zabil. Minimálně to byla moje výmluva u soudu. Já nevím, co se mi právě teďko honí hlavou, pravděpodobně to budou nějaký kozy a všechno samozřejmě a teď se kvůli tomu absolutně nemůžu soustředit. Ale ne, já je budu šokovat svým dildem, jakože doslova šokovat. První šok přijde, až ho uviděj, a druhý šok přijde, až to do nich zasunu. Tak, to bychom měli. No jasně, pane Randy. To je hrudník, to je hrudník. Už jenom to, že rekrutujeme normální děti, který by si chtěl hrát s někým, kdo tady chodí takhle v čepici z celofánu, má na zádech toulec, chodí tady v teploušský elfí zbroji, má mustáš, pod tím takhle make-up a ještě k tomu obrovský elektrifikující dildo. S takovým člověkem by si rozhodně chtěl hrát. Představte si, že někoho takového potkáte na ulici, nebyl by to ten nejlepší člověk, určitě bych mu věřil, dal bych mu všechny svoje peníze a radši bych utek. Oh, Barbarian Wig, paráda. To je paruka za všechny prachy, to nosí jeho máma. Taky ten účes ještě na Jagra. Wow, no, to není dramatický. Tak co, punky? Ooooooo, to tak rozdomili. Oh, hele, taštička. To jsou mi ale věci, kdyby tedy nechali jen tak takhle. Oh, dildo. To rozhodně mám. Mám kontrolu nad svojí prdelní dírou, na svojí čokodírou, to samozřejmě. What the fuck? Santo? To jako vážně? Tady? Doufám, že si mě teda přidá na Facebook, to rozhodně. Ah, Santa čekuje policejní databázi ohledně toho, kdo byl zlobivý chlapec. No to je uchvatný. Santa dělá úžasnou práci, tak toho samozřejmě na ní nemůžu prásknout, že tady hexuje. Mado! Yeah, Timmy! Jsou tady ještě někde náckové? Já si nepamatuju, kde oni všude jsou, abych se když tak ze správnou chvíli mohl připravit na to, že na mě někdo přiběhne s hajlováním a bude se mi snažit ukousnout moje koule. Když mě tady chce znásilnit krysa, to se jako vážně, to jsem ještě nezažil, takže to není vůbec moje oblíbená kratochvíle, už jenom co to vidím. Aha, tady máme dvě velký vojížděčky. Proč nemůžou vojet jenom Jimmyho? Na mě to očividně nefunguje, protože jsem tak tvrdňácký. Jimmy ten tady bude tak maximálně postávat a brát všechny ty šuky do prdele, no ale tak ne, že bych si stěžoval, no. Musím si vybrat, jestli půjdeme ke Cartmanovi, zmlátit toho židáka Kyla, anebo jestli se přidáme na stranu těch šikanovaných, půjdeme za Kylem a rozmlátíme potom držku tomu tlusto zmrdovi Cartmanovi. Zezadu to jde vždycky s nás, jestli víte, co myslím. Už jsem nemohl vystát Kennyho kozičky, vážně, úplně se mi dostali do hlavy a nemohl jsem myslet na nic jiného. Dokonce už jsem se ani nemohl dívat na standardní porno, protože jsem prostě potřeboval Kennyho. A musím si vážně, musím dát pryč tady ten návyk, jinak bych to měl až do konce života a pravděpodobně by to nebylo moc hezký. Už jsme měli normální nácky, náckovský vojáky, měli jsme i náckovský krávy na farmě. Ačkoliv to už jsem si myslel, že je vrchol, ale náckovský zrsky, o ne, o ne. To už není absolutně vůbec hezký. U nás na škole se samozřejmě vždycky hnedka učejí všechny český sprostý slova a taky samozřejmě tam potom balej holky a den předtím, než vojedou zpátky do Německa, tak se tam pokusí všechny vojet nebo minimálně zlíbat. Klasika. Je jedno, jestli jste ginger nebo nácek, nebo klidně obojí, ale každý prostě půjde za pořádnýma Dčkama. Jakmile tam jsou dva rozkošný kopečky, symetrický, hezky zakulacený a nádherný a pohled a ještě lepší na dotek, tak to prostě každý odolá. Pojď. Epic kiss. Syfilis! Já si co do prdele, tak tohle to. Myslím, že tyhle ty dvojky, to je zbraň hromadného ničení. Na to nikdo nemůže odolat. Nikdo v této hře. Dvojitá duha přes celou oblohu. Co to znamená? Že tady někdo hodně hulil. Pofoukat bolístka, pošahat na zádíčka, všichni jsou v pořádku, ale jsi nejlepší léčitel v této hře. A já nevěřím ničemu, co krvácí 5 dní a neumře. Kurva, teda teď mě vojel pes. Ach jo, chtěl vážně osvobodit svůj kaďák, to je teda aktivita, to je aktivita. No tak! No! Konečně, tak pojď sem k taťkovi, to je ono, nádherný shit nugget. O ne! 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 To je souboj prdelí! Pojď, já mám silnější kontrolu nad svým anusem!
Když je nějaký problém větší než vy, tak ho tak se snažte ho zmenšit na vaší úroveň. Magic bitch! Teďko, když jsem takhle malý, tak se budu moc nadspat i do otvoru, kam bych se předtím nevyšel, slečno. To je dobrá věcička. Ty kráso, to je ale vážně, nevím, jestli to je tím, že jsem zmenšený, nebo jsou to vážně takový draci, ale ty tam tomu jako vážně. To je paráda, no. Já myslím, že budu mít volno a všechno. Po takovým pérním dní, že si konečně odpočinu a místo toho tady běhám někde v naší ventilačce. Bo nám tady krysy do prdele. Super. Miluju svoji práci, vážně. Tati, rozbilo se mi moje papírové letadýlko. Jo, v pohodě, synku, jenomže tačka zrovna nemůže, protože je až po koule v mamince. Ty vole, odsuv, pytel. Wow, wohohohu. Nejlepší slow-mo v historii. Bejt zavalený vlastní moc svým gigantickým pytlem. To by nebyla moje oblíbená kratochvíle v jakýkoliv den mýho života, i kdybych se cítil zrovna jako nejšťastnější člověk v loterii, vyhrál ve sportce, měl sexy manželku, měl barák a všechno a měl 10 milionů odběratelů a byl bych v podstatě YouTubeová hvězda, tak ne. Mm-mm. Stejně by to nebyla dobrá kratochvíle. No. Sunshine! Kyle, já to kurva vím, že s holkama to není nikdy takhle jednoduchý. OK? Jo? V pohodě? Ne. Big Mamba kondoms. Jo, rozhodně, ano. Já bych potřeboval nějaký ten kondom na svou velkou černou mambu, to si vezmu. Dáme na to Frost, to bude paráda. Budu mít zmražený tampon, nasáklej pořádným smradem. To jsem vždycky chtěl mít ve svém inventáři. Vůbec to není extra nápadný, že tady desetiletá holka chodí na téhle klinice s klackem. Ano, ten byl skvělý. Je čas projíst tu správnou potratovou zákrokovou situaci. Paráda, bezvadný. Jako, to je vážně super. Teď hraju úplně normální hru, kdyby kdokoliv, kdo teďko není zvyklý na South Park, přišel do mýho pokoje a viděl, co teďko hraju, tak pravděpodobně mě vyděděj a... No, balíš si k doktorovi, tohle chlápka, vážně. Když mu chybí skoro celý hrudní koš. Jo, Bars to vidí pozitivně, to je dobrá věc. Fetus vany. Hej, usar si na to. Tohle mi každý určitě uvěří. Byl jsem zrovna v klinice a skákali tam na mě postupně fetusy a snažili se mi zakousnout do mozku. Jo, a taky to byli nacisti. Jo. A dělal jsem samozřejmě potrat na chlapských koulích, jo, skrze jeho řeč, uchvatný. Moje milé bravíčko, dnes jsem byla na potratové klinice a dělala jsem potrat na chlapském anusu. 100% když je někdo omráčený, tak mu vždycky kradu zuby, to je standardní postup. Tohle mě chytlo za koule, doslova, stejně jako já jsem chytnul tím vysovačem Randyho. You're so fucking special. What the fuck is the capital of world? Canada, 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 Canada. Vložek mi nikdy dost, speciálně v těch zvláštních dnech, že ano? Pardon za střih, ale jenom jsem musel sklepnout svýho psa, protože mi tady ojížděl nohu a to není zrovna moje oblíbená kratochvíle, protože to potom docela celkem narušuje moje soustředění. Já se beru úplně všechny šprcky, které najdu. Taky se vám občas stane, že jdete prostě normálně po ulici a někdo v okolo takových 60 už prostě trošku šedivějící chlápek a podobně vám jen tak sdělí, úplně ani nepozdraví, jen tak se k vám přitočí a sdělí vám, že občas se prostě probouzí ráno s docela svědivou prdelí, že ho prostě bolí řidní díra, že čoko díra prostě není úplně v pořádku po ránu a je to asi kvůli tomu, že na ní prostě nějak vtipně spí. Tak tady v South Parku se vám to může stát. Ježiši Mario! Já budu tak cute. Ty sakra, já jsem tak fabulous. Ježiši. Do prdele, tadyhle ta roleplayingová hra těch dnešních děcek už vážně se docela vymkla kontrole. Mám takový pocit, že tady budeme potřebovat někoho jménem Kenny, chodící páreček těch nejúžasnějších koziček v South Parku, protože ten nám tady helpne. Tak Kenny, ty víš, co máš dělat. Nejdřív kozičkový kombo, tak ukaž dvojčátka, to je ono. Demnips. To by se mu líbilo, tak. Ten zklamaný pohled, jakmile vidí, že se ten páreček vzdaluje, to je tak realistický, božínku. Tak to nebude nic pro mě, protože já jsem těžký oboručák. Já, když už něco dělám, tak pořádně oběma rukama. Mám rád pevný úchop, jestli víte, o čem mluvím. Kam vezou? Sakra, když pípí není dostatečně vysoký. Vysoký, tak to je potom problém. Mhm, 100% děláme, to jsme úžasný tým. Ale hlavně jsme tým, který je teďko zrovna v cizím anále, kde... FUJ! Někoho to teda asi extrémně rajcuje ještě, to je super, aspoň někdo se baví. I don't really give a fuck. To je tvrdák. Totálně mi teďko nepřijde, že bych hrál nějakou úchylnou nebo nějakým způsobem divnou hru, že by tohle byla nějaká situace, kterou bych nedělal každý den.
Nelezte prosím lidem do prdele, jako vážně, tohle je řitělezectví, tohle je definice lezení do prdele, takže, hele, to je skoro anální sonda v cizím análu, Inception, Leonardo DiCaprio by byl na mě vážně pyšnej. Přece jenom je to finální souboj, máme u toho odpočinkovou hudbu a mlátíme ho obrovským Robertkem, takže všechno je v pořádku, na South Parkovský poměr je všechno. No, princezno, něco ti tam ve spodu trošku krvácí. Ale moje matka mi řekla, že může samozřejmě, můžu mít tohle to její tělo, kdykoliv budu chtít, protože teď vypadám jako Hazelov, oh yeah. O, tady dole to bude určitě super všechno, hygienicky a žádný homelessáci a cokoliv, co by se tady mohlo schovávat. Či vole, její zima je hladová, smrdí jak hovno. Zajímalo by mě proč, jak je to vůbec možný, že někdo tak roztomilej, ale tady do téhle díry bych se možná mohl vejít. To zní asi docela divně, pardon. Tada. Je dobrý, že mám ten kondom, protože tady dole určitě budu potřebovat ochranu. Tohle je v podstatě hodně vizuální demonstrace toho, jak ty věci končí v otrokově análu. A proto taky v předchozí epizodě jsme tam potkávali to, co jsme tam potkávali. Tohle je přesně ten důvod. No nic. Paní Garrisonová, myslím, že bychom jí měli zavolat, protože jí právě utekl penis, který... No ano, samozřejmě ódy o mým anusu budou zpívány spoustu a spousty let. O, chudá kravička. Udělala z toho 80-kovej pořádný backflip nebo frontflip nebo no. Dobře, já jsem to byl důstojný protivník a jsem zbrocen v potu po takovýmhle heroickým souboji, o kterým se budou vyprávět songy na YouTube ještě další rok. Mohl bych si prosím pana Henkyho objednat na vymalování svého nového pokoje? Protože já myslím, že by to bylo úchvatný takhle všude ty sračky rozházet po stěnách a podobně. No tak v tom případě malá holčičko by si tady zůstala až přes noc a někdo by ti asi pravděpodobně znásilnil. Super, takže ten samý postup jako tam, až bude 15 tady, tak se uvidíme znova, samozřejmě, do té doby si je tady necháme na Facebooku. Jo, protože samozřejmě, když máte mejdlo na špagátě, tak si ho můžete zavěsit na ruku a snižuje to šanci, že vám uklouzne, vy se pro ně sehnete a někdo vás rektálně zneužije. Tak, je někdo doma? Děláš si prdel. Jo, už jsme viděli chlapka, který se tam honí, už jsme viděli ženskou, která tam něco dělala, už jsme viděli lidi, kteří tam prostě normálně se to rozdávali, ale chlapka, který tam ujíždí koně, ještě s tou koženou maskou, to je vážně, to je nová meta, to je novinka. Já vím, to je ta plastika nosu, ten nos teď vypadá tak názlovsky. Jo, docela, jo, jasně, pane Broflovský, 100% mě zajímalo ohledně toho, jaký by to asi muselo být, kdybych byl delfín. Prostě si jen tak plavat, nedávat mrt, žrát ryby, dělat skoky na nějaký ty turisty, co budou zrovna chodit okolo. Jo, koho to taky nenapadlo?